Good morning, everyone. Dobré ráno vám všem. I hope you had a good week. Doufáme, že jste měli dobrý týden. We're glad to bring you the Kázání this morning. A jsme rádi, že vám můžeme dneska ráno předat kázání. Here from the comfort of our living room. Z pohodlí našeho obýváku. So let's just begin with the text in the Bible. Tak začneme čtením z Bible. We'll be learning about Elijah calling Elisha. A budeme dneska mluvit o tom, jak Eliáš povolal Elíšu. It's found in 1 Kings chapter 19 through 21. Tak budeme číst text v 1. královské 19. kapitole, verš 19 až 21. Let's read it. English first, then Jája will read it in Czech. Takže nejdřív v angličtině, já to pak přečtu i česky. Mm-hmm. So he, Elijah, set out from there and found Elisha, son of Shaphat, who was plowing. There was 12 yoke of oxen ahead of him, and he was with the 12. Elijah passed by him and threw his mantle over him. He left the oxen, ran over to Elijah, and said, "Let me kiss my father and mother, and then I will follow you." Then Elijah said to him, "Go back again, for what have I done to you?" He returned from following him, took the yoke of oxen, and slaughtered them. Using the equipment from the oxen, he boiled their flesh and gave it to the people, and they ate. Then he set out and followed Elijah and became his servant. Eliáš tedy odešel a nalezl Elíšu, syna Šafatova, jak ořez 12 páry dobytka. 11 párů bylo před ním a on byl u 12. Když ho Eliáš míjel, přehodil přes něj svůj plášť. Elíša tam nechal dobytek a běžel za Eliášem. Jenom políbím otce a matku, volal za ním, a hned půjdu za tebou. Eliáš mu řekl, vrať se a považ, co jsem ti udělal. Elíša se obrátil, vzal volské spřežení, porazil je, uvařil jejich maso na dříví z pluhu a dal je jíst svým lidem. Potom vstal a následoval Eliáše jako jeho služebník. Calling is an important part of our Christian faith. A povolání je důležitou součástí naší křesťanské víry. Lately in our student Bible study, we talked about this story. A poslední dobou během naší biblické skupinky mluvíme právě o tomhletom příběhu. And it was fun for us to all talk about what is God's calling for each of us. A bylo zábavné společně přemýšlet o tom, k čemu povolává Bůh každého z nás. And we were reading about the life of Elijah and how he lived through some strange, difficult times. A se studenty jsme četli o životě Eliáše a jak žil během takové zvláštní a těžké doby. And after some time, Elijah was sent to call Elisha. A po nějaké době Eliáš je poslán, aby povolal Elíšu. And Elisha would become the next prophet in Israel. A Elíša se má stát dalším prorokem, novým prorokem v Izraeli. So God will continue his work through Elisha after Elijah is gone. Takže Bůh bude pokračovat tu práci, kterou nejdřív zastával Eliáš, bude ji pokračovat v Elíšovi, až Eliáš odejde. The nation of Israel is really struggling with some poor leadership. A izraelský národ v téhleté době opravdu bojuje s nemoc dobrým vedením. And the temptation to follow other gods besides Yahweh. A má problémy s pokušením následovat i jiné bohy, kromě Jahveho, kromě Hospodina. And they will need Elisha to continue to be an example of a faithful follower of Yahweh. A budou potřebovat Elíšu, aby pro ně byl věrným příkladem toho, jaké to je, jak následovat Hospodina. And to challenge and correct them. A Elíša je bude i napravovat a vyzývat, aby se obrátili ze svých špatných cest. Elijah calling Elisha only takes 3 verses in the Bible. Tak příběh o tom, jak Eliáš povolá Elíšu, je vlastně jenom ve třech verších v Bibli popsaný. But it's full of meaning for us to think about.
ale je plný významu, o kterým můžeme přemýšlet. that can apply to us as well. A můžeme si ten význam i převzít sami na sebe. Elijah finds Elisha working in the field with some oxen. Takže Eliáš najde Elíšu, když Elíša pracuje na poli s voly. He's actually working with the 12th set of oxen. Vlastně pracuje s 12 páry volů. And this suggests that Elisha is part of a wealthy family. A tohle to nám napovídá, že Elíša musí být součástí bohaté rodiny. His life is likely pretty comfortable. A jeho život je nejspíš celkem příjemný. And his future is already decided for him. A jeho budoucnost už je pravděpodobně naplánovaná pro něj. He will probably help manage his family's property and work there. Takže vypadá to, že Elíša nejspíš bude se starat o ten majetek rodiny, bude na něm pracovat. He doesn't have to wonder what he will do with his life. A nemusí vlastně přemýšlet o tom, co má dělat se svým životem. Everything's already waiting there for him. Všechno už tam na něj vlastně čeká. His successful family means he'll probably be able to find a wife. A to, že pochází z nějaké úspěšné, bohaté rodiny, znamená i to, že pravděpodobně si bude moct najít manželku. And he can start a family. A může založit rodinu. And he'll live his life on these fields. A stráví zbytek života na těchto polích. Fields so big they need 12 sets of oxen. Na polích, které jsou tak rozlehlý, že na to obdělávání potřebují 12 párů volů. But then Elijah comes and Elisha has to look up from his work. Ale potom přijde Eliáš a Elíša, který do té doby koukal do země, musí zvednout hlavu a musí si podívat nahoru. And that's because Elijah has thrown some of his clothes onto Elisha. A to je proto, že Eliáš hodil svůj plášť na Elíšu. In English we call it the mantle or like a cape, like what Superman has. Mm-hmm. Takže byl to plášť. No? And so throwing his mantle on someone in this culture can have two meanings. A v této kultuře, když jste hodili plášť na někoho jiného, tak to může mít dva významy. The first and the most obvious one is that it means Elijah wants Elisha to take his place. Mm-hmm. A ten nejvíc očividný význam je, že Eliáš chce po Elíšovi, aby převzal jeho místo. So that Elisha will later have literally Elijah's mantle to wear. Mm-hmm, takže Elíša bude mít později doslova Eliášův plášť, který bude po něm nosit. So he will have a lot to learn from Elijah. A bude se od Eliáše muset hodně naučit. A prophet's job is very strange and difficult. Práce proroka je opravdu zvláštní a složitá. Elisha will need to really pay attention. A Elíša bude muset opravdu dávat pozor. He will need to challenge kings and queens. Bude muset napomínat krále a královny. He needs to proclaim God's judgment and mercy to people. Bude muset vyhlašovat Boží soud i milost na izraelský lid. And work miracles. A bude muset prokazovat zázraky. Very different than working with oxen in a field. Což je opravdu jiný než práce na poli se spřežením volů. Now, many theologians see Elijah's calling of Elisha as a pre-image of what Christ does. A řada teologů vysvětluje to povolání Elíši Eliášem jako takový předobraz toho, co udělal později Kristus. It's a pre-image of how Christ calls his disciples. A je to předobraz toho, jak Kristus povolal své učedníky. And how Christ calls us. A předobraz toho, jak Kristus povolává nás. Like the prelude at the beginning of a great musical composition.
A je to jako předehra na začátku nějaké skvělé hudební skladby. It prepares our ears and our emotions for what's coming later. Která vlastně připravuje naše uši i naše pocity k tomu, co se potom v té skladbě rozjede později. There are some important similarities between Elijah's call and Christ's call. A můžeme sledovat takový důležitý podobnosti mezi tím, jak Eliáš povolal Elíšu a jak Ježíš povolává nás. We are also called to be examples of following God in the world that struggles to do that. Protože my jsme taky povoláváni k tomu, abychom byli příkladem ve světě. What was the last part? In a world that struggles to know him. Ve světě, který Boha nezná. And although the Holy Spirit is with us, a přestože Boží duch je s námi, Jesus also left the earth like Elijah did. Tak Ježíš opustil tuhletu zemi, stejně jako Eliáš. And we are here to continue his work. A my jsme tady, zůstáváme na zemi, abychom pokračovali v jeho práci. But I want to tell you the second meaning of throwing your mantle on someone. Ale chci se s vámi podělit i o druhém významu toho, co to znamená, když v této kultuře jste hodili plášť na někoho jiného. When a child was adopted during these times, v této době, když bylo dítě adoptováno, it was symbolically and officially selected by the father throwing his mantle on that child. Tak symbolicky, ale i oficiálně to dítě bylo vybráno tak, že jeho nový otec na něj hodil plášť. And maybe this is what Elijah was reminding Elisha about. A možná právě na tohle Eliáš Elíšu upozorňoval. When he says to Elisha, "Go back, for what have I done to you?" Když říká Elíšovi, vrať se a považ, co jsem ti udělal. Elisha had first kissed his parents goodbye. Takže Elíša nejdřív políbil své rodiče na rozloučenou. Maybe he thought he would just be gone for a while helping Elijah. A možná si v tu chvíli myslel, že bude pryč jenom na chvíli, že bude Eliášovi nějak vypomáhat. But the wisdom of Elijah spoke to the youth of Elisha. Ale moudrost Eliáše v tu chvíli promluvila k mládí Elíši. And told him to think again about what this all means. A řekl mu, ať se znovu nad tím zamyslí, co to vlastně všechno znamená. And Elisha seems to realize it more deeply. A Elíša pak vypadá, že si to uvědomil na takový hlubší rovině. And he goes back and he burns what's left of his old life. A vlastně vrátí se a spálí za sebou to, co zůstávalo z jeho starého života. The old purposes of his life are now ashes. Ty jeho starý cíle a smysl jeho života jsou teďka vlastně už jenom popel. And he confirms to himself and his community that he cannot come back here. A tímto ukázal jak sobě, tak i tomu společenství kolem sebe, že už se nemůže vrátit k tomu svýmu předchozímu životu. He's committing to following Elijah for the rest of his life. A zavazuje se k tomu, že bude následovat Eliáše po zbytek svýho života. And continuing in his work after Elijah is gone. A bude pokračovat v Eliášově práci potom, až Eliáš odejde. I've been thinking a lot about how Christ has called us. A já přemýšlím hodně o tom, jak Kristus povolává nás. I've been thinking about how God is like an adopting father. A přemýšlím o tom, jak je Bůh jako adoptivní otec pro nás. I've been imagining how God has thrown his mantle on us, on me. A někdy si představuju to, jak Bůh hodí ten svůj plášť na nás, na mě. To announce that he has chosen us. Aby oznámil, že si nás vyvolil. It reminds me of Jesus in John chapter 15. A připomíná mi to Ježíše v Janově kapitole 15. Where he tells his disciples that he chose them. They did not choose him.
kde říká učedníkům, že on si vyvolil je, ne že si učedníci vyvolili jeho. We were all like Elisha, living with our heads down in our work, in our normal life. My jsme všichni byli jako Elíša, když jsme se věnovali svojí vlastní práci, se s hlavama skloněnýma, koukali jsme do země. Until Christ came and chose us. Dokud Kristus nepřišel a nevyvolil nás. We didn't have the purpose for our life that he has. A neměli jsme pro naše životy stejný cíle, jako má Kristus pro naše životy. We were not preparing to do the things that he would teach us to do. A nepřipravovali jsme se na to dělat věci, které nás Kristus učí dělat. And this is normally the part of calling that we focus on the most. A tohle to je klasicky ta část povolání, na kterou se nejvíc zaměřujeme. What are we supposed to do? Co vlastně máme dělat? What exact work we should do? Jakou konkrétní práci nebo jakou konkrétní službu bychom měli dělat? What skills or knowledge do we need? Jaký schopnosti a jaký vědomosti k tomu potřebujeme? How are we supposed to change the world somehow? Jak máme vůbec změnit částečně ten svět kolem nás? Maybe sometimes we feel we need to do work to prove that we are Christ's disciples. A možná si někdy připadáme i, že musíme vykonávat nějakou práci jenom, aby jsme dokázali, že jsme boží následovníci. Because we think a follower of Christ can't do nothing. Protože si připadáme, že následovníci Krista prostě nemůžou nedělat nic. But I want to remind us today what is the most important part of God's calling. Ale rád bych nám všem dneska připomněl, co je ta nejdůležitější součást božího povolání. What comes first before we realize what we should do? Co přichází nejdřív předtím, než si uvědomíme, co máme vůbec dělat. The main part of God's calling on us is simply the calling to be with him. Protože ta hlavní část božího povolání je jednoduše povolání být s ním, být s Bohem. To simply live life with him. Jednoduše žít náš život s ním. And to let his presence in our lives influence who we are. A nechávat jeho přítomnost, aby proměňovala a ovlivňovala naše životy. To let his love and faithfulness, nechat jeho lásku a věrnost, his truth and beauty affect us. Jeho pravdu, jeho krásu, aby nás ovlivňovala. No, to change our hearts and our thoughts. Aby měnila naše myšlenky a naše srdce. To make us more like him. Aby nás činila víc jako je Bůh, jako je Ježíš. One of God's first commandments to the Hebrew people was this. Jedno z prvních božích přikázání izraelskému národu bylo tohle. And then later the apostle Peter reminds us of this commandment. A později v Novém zákoně nám apoštol Petr tohleto přikázání připomíná. Is the command to be holy as God is holy. A je to přikázání, abychom byli svatí, tak jako Bůh je svatý. That is our calling. To je vlastně naše povolání. It's a call to be. Je to povolání být. Be holy. Být svatí. Be like Christ. Být jako Kristus. Be who God created you to be. Být tím, kým nás Bůh stvořil, abychom byli. Lately, during these strange quarantine times, it might be hard to follow our callings. A poslední dobou, během téhleté zvláštní situace a karantény, to může být možná těžké následovat tohleto povolání. Or it can just feel like it's hard to follow our callings. A nebo si aspoň můžete připadat, že je to těžké tohleto následovat. How can we really be following God when we're forced to stay home? Jak můžeme následovat Boha, když vlastně musíme většinu času zůstávat doma? How can we be doing God's work when we cannot even go to work?
Jak můžeme dělat tu boží práci, když ani nemůžeme jít do našeho zaměstnání? How can we be Christ's disciples when we can't even be around other people? A jak můžeme být boží učedníci, když nemůžeme být ani v přítomnosti dalších lidí? Where is God's calling during this time? A kde leží to boží povolání v téhleté době? How can we be following him when we can't go anywhere? Jak ho můžeme následovat, když nemůžeme nikam jít? But God is still very much with us and calling us. Ale i přesto všechno je Bůh stále s námi a vlastně nás k sobě volá. I have been wrestling with this a lot personally. A já jsem se s tímhletím osobně hodně teďka potýkal. Something that has been very hard for me is not being able to do the work I enjoy because of the quarantine. A bylo pro mě hodně těžký, že nemám možnost teďka dělat tu práci, kterou vlastně miluju kvůli tomu, že je karanténa a že se zrušilo tolik akcí. Everything I love to do has been canceled. Všechno, co si fakt užívám, tak se zrušilo. No American teams coming to serve here. Žádný americký skupiny nepřijedou ten rok, aby tu sloužili. No English weekends. Žádný anglický víkendy. No time meeting with students. Nemůžu se vídat se studenty. No planning English camps. Nemůžu plánovat English campy. I love these things. A tyhle ty věci si vážně užívám. And believe much of my calling is to do these things. A věřím tomu, že velká část mého povolání je dělat tyhle ty věci. But when these things have been taken away, I start to see a problem in myself. A když tyhle ty věci byly vlastně vzaty pryč, tak jsem si začal uvědomovat takový problém ve mně samotným. I realize I kind of don't know who I am. A uvědomil jsem si, že vlastně nevím, kdo jsem. Who is Josh if he's not organizing some event? A kde je vlastně Josh, když zrovna neorganizuje nějakou akci? An event to teach Czech students about God. Nějakou akci, kde může učit české studenty o Bohu. That's what gives me the most joy and meaning. To je to, co mě dává nejvíc radosti a smyslu. That's when I would always feel closest to God. A to je, kdy se vždycky cítím nejblíž Bohu. Are you struggling with something you've also lost during this time? Bojujete taky s něčím, co jste možná ztratili teďka během té poslední doby? Something you could do or someplace you could go? Něco, co byste mohli dělat nebo kam byste chtěli jít? And you could always do these things to help you feel close to God? A když děláte tyhle ty věci, tak vám to pomáhá cítit se blíž Bohu. Is it hard now that they're gone? A je to pro vás teďka těžké, když jsou ty věci pryč? But I'm starting to learn something. Ale začínám se něco učit. Maybe I'm just being reminded that God's calling on me is much deeper than the things I do. Nebo možná si spíš znovu připomínám, že to boží povolání je mnohem hlubší než jenom věci, které běžně dělám. His calling on me is to know that he is with me. Jeho povolání I'm sorry, say it again. His calling on me is to know that he is with me. Jeho povolání je vlastně, abych věděl, že on je vždycky se mnou. And that he enjoys me. A že se ze mě raduje. Even when I don't feel like I'm doing anything important. I v situacích, kdy si připadám, že nedělám zrovna nic důležitého. He's there with me on the couch. Je se mnou, když sedím na gauči. As I look on YouTube for documentaries to watch. A když na YouTube hledám nějaký dokumenty, který bych se chtěl na ně podívat. He's there as I sleep extra long in the morning. A je se mnou, i když spím extra dlouho během rána. And when I go again for another walk around this neighborhood. A když jdu znovu na procházku kolem v našem okolí, kde už jsem byl 100krát. And just the cooking and the cleaning. A během toho, když vařím nebo uklízím.
and in my lazy guitar playing. A je se mnou i během mýho lenivého hraní na kytaru, Because I can't think of any more songs to play. protože už mě nenapadají žádný další písničky, který hrát. God is calling me even then. A Bůh mě povolává i v těchto situacích. He's even able to use these times to tell me he chose me. A může použít i tuhletu dobu, aby mě připomenul, že on si mě vyvolil. And somehow these strange, boring times can be full. A nějakým způsobem i ty zvláštní, někdy nudné situace vlastně můžou být plný. Somehow my soul can still feel satisfied. A nějakým způsobem moje duše stále se může cítit uspokojená. And I can still be growing to be more like Christ. A můžu stále růst do Božího Kristova obrazu. I can still become more holy as he is holy. A můžu se stávat víc svatým, jako on je svatý. To realize more about how much God enjoys me. Nebo si víc a víc uvědomovat, jak moc si mě Bůh užívá, jak se ze mě raduje. And now it is for me, it's hard to feel close to God when there's less activity. A pro mě samotného je těžké cítit se blízko Bohu, když mám míň aktivity, míň činností. But maybe you are opposite. Ale možná vy jste pravý opak. Maybe all this quiet and more calm has helped you feel more connected to him more. A možná během téhletý klidnější doby, pro někoho klidnější doby, si můžete připadat blíž Bohu než kdy dřív. And that's great. Což je skvělý. We need to learn from you. A můžeme se od vás učit. So just to remind you, God has thrown his mantle on us. Tak rád bych vám připomenul, že Bůh hodil svůj plášť na nás. We're called to follow him no matter what our experiences. A jsme povoláni, abychom ho následovali, nehledě na to, kde se zrovna nacházíme nebo co prožíváme. Called to do his work in the world. Jsme povoláni, abychom činili Boží práci tady v tom světě. And to simply be with him. A abychom s ním jednoduše byli. He chose you. Vybral si i vás. Look up and see the new life he has for you. Takže zvedněte hlavu a můžete vidět ten nový život, který pro vás má. Amen. Amen.